Ladies and gentlemen, welcome back to the prize-giving ceremony of the World Cup Grand Prix presented by the CPI Property Group. Dámy a pánové, dnes již naposledy do kolbiště a do arény vstupuje nejlepších 8 dvojic, kteří se umístili ve velké ceně společnosti CPI Property Group. And welcome, ladies and gentlemen, to our winner, to Gentleman Faradeltov, and now we're starting with the prize giving. Welcome to Aleš Opatrný for the Czech Republic. V rozeskakování nejrychlejší a bezchybný vítězí ve velké ceně World Cup Prague Arena 2021, Gentleman Faradeltov a Aleš Opatrný. Ladies and gentlemen, we welcome the presenting party. We say a warm welcome to Jakob Filen, the spokesperson of the CPI Property Group, Markita Švenková, or the event director, Robert Fika as foreign judge, and Belinda Šlizák as grand jury president. Dámy a pánové, se svými gratulacemi jsou již připraveni za společnost CPI Property Group Jakub Velen jako tiskový mluvčí, dále ředitelka celého tohoto meetingu Markéta Švenková, zahraniční rozhodčí také Robert Fekár a prezidentka sboru rozhodčích Melinda Šlezák. And ladies and gentlemen, first the congratulations for the 7th place. Congratulations to this placement to Čakar Tobias and Angel Nia Golov. Jako první mezi námi vítáme 7. nejúspěšnějšího jezdce v této velké ceně za Bulharsko, Angel Nia Golov a Čakáto PS. The trophy presented by Jakub Filen, spokesperson of the CPI Property Group. The congratulations by the presenting party to the 7th place. Gratuluje Jakub Velen, Markéta Švenková, poté Robert Fekár a Melinda Šlezák a jdeme na další místo. The sixth place is going to Denmark with a double clear to Unicorns Love Me Tender, Adam Spalon Olesen. Congratulations! Šesté místo putuje do Dánska Unicorns Love Me Tender a Adam Spalon Olesen. The fifth place is going to Don Don's VDL and going to Ivailo Bonev. Congratulations! Místo páté, to vybojovala bulharská dvojice Dance Dance VDL a Ivailo Bonev. And the fourth place in the World Cup Grand Prix CPI Property Group Trophy is going to Foudre and David Simpson from Ireland. Těsně pod stupni vítězů. Čtvrté místo patří dvojici z Irska a to je Foudre F a David Simpson. And ladies and gentlemen, so the third place riders, please dismount your horse and coming to the podium for the first as the third place. This is the German sport horse stallion Nico in the third place and congratulations to Krzysztof Ludwiczak from Poland. Na stupínek pro třetího nejlepšího jezdce právě teď vystoupal polský reprezentant, který sedlal hřeb Cenika, to je Krzysztof Ludwiczak. The second place with a double clear and a quick time in the jump-off to Jiříko Jaroslav Čerčinský. Congratulations! Velmi úspěšný v pražské Chuchláréně. Druhé místo ve velké ceně Jiříko a Jaroslav Skřičinský, polský reprezentant. And ladies and gentlemen, the winner of the World Cup Grand Prix is Gentleman Faradeltov,
With a perfect round, we say congratulations to the victory to Aleš Opatrný, Czech Republic! Dámy a pánové, vítězem velké ceny Prague Arena World Cup 2021 se stává gentleman Van Hetveldov a Aleš Opatrný. And ladies and gentlemen, we would like to honor the winner with the national anthem of the Czech Republic. Dámy a pánové, dnes již naposledy, pojďme si společně vyslechnout státní hymnu České republiky. Congratulations, gentlemen, Van Hetveldov, Aleš Opatrný, the winner of the first World Cup of the Central European League season. S gratulacemi vítěznému jezdci za Českou republiku, kterým je Aleš Opatrný, přichází za společnost CPI Property Group Jakub Velen, poté také ředitelka těchto závodů Markéta Švenková, dále s gratulací prezidentka sboru rozhodčích, tou je Melinda Šlezák a v neposlední řadě k nám ze Slovenska zavítal i Robert Fekar. The second place and the congratulations again, ladies and gentlemen, to Jiriko Jaroslav Čerčinský. Second place, congratulations. He's getting the trophy by Jakub Filan, a spokesperson of the CPI Property Group, the placket from Makita Švenková, event director. Flowers were brought by the Grand Jury President Melinda Šlezák and a special present by the foreign judge Robert Fika. Gratulace také druhému umístěnému, kterým je za Polsko, Jaroslav Skřičinský. And the third place, ladies and gentlemen, and the special presents to Christoph Ludvíček. Congratulations again. No a místo třetí a obrovské gratulace i tomuto jezdci z Polska, to je Krzysztof Ludwiczak. Show us your trophies, dear competitors. Congratulations for a nice picture. Congratulations, Aleš, congratulations, Jaroslav and Krzysztof. Nejlepší trojice ve velké ceně zde v Praze. Toto je ten obrázek, na který jsme čekali celé 4 dny. And now, dear competitors, please mount your horse again, because we would like to celebrate you. Aleš has taken the number one, because he is the number one, for sure. For mounting the horse. Clever. The number one for the number one. Jednička pro jedničku. And everything is now sitting on the horse. We can say congratulations to all of you, to your fabulous rounds in this World Cup Grand Prix. And the biggest congratulations to the winner, the lap of honor for Aleš Opatrný. Jdeme na závěrečná čestná kola, první pro všechny, do kterého zavádí Aleš Opatrný za Českou republiku a poté už jen jedno jediné pro našeho vítěze.
The second place to Jaroslav Terčinski. Místo třetí Křištof Ludvičák. Fourth place David Simpson. Jako pátý skončil Ivailo Bonev. The sixth place to Danish Adams Ballon Olsen. Místo sedmé Angel Jagolov. And ladies and gentlemen, one time again, celebrating the winner, congratulations, Aleš Opatrný! Arena patří vítězi, tím je Aleš Opatrný! What a perfect finish of the first week, ladies and gentlemen, with the victory of Czech runner Aleš Opatrný, here the first winner in the World Cup season of the Central. Ještě jednou technická informace pro všechny diváky internetové televize Equity TV. Za pár okamžiků bude živě přenášena tisková konference po skončení světového poháru zde v Praze. Takže jste zváni na živý přenos tiskové konference s naším nejlepším jezdcem a vítězem Alešem Opatrným a také s ředitelkou těchto závodů, s Markétou Šmeňkovou.